15. Pavel Tulko, 18. Krištof Kolár. A na střídání jsou potom připraveni s trojkou Marek Krajčovič jako náhradní brankář. S 11. Jakub Chlada, 13. Matěj Jirásek a 14. Jiří Hejzuk. Trenérem celku je Josef Rákosník, vedoucím Jan Bém. Hostující tým SK Lidošice nastupuje červeno-černé kombinaci. Domácí celek SK Rumburg, žluto-černá kombinace. Hodiny nejdou určitě. Skóre jenom půjde. Jenom skóre. Ukazatel času, to znamená, že se budeme orientovat časem rozhodčího a na ukazateli bude pouze skóre. Pojď, Pepino! Pojď, Pepino!
Jo, ven co povídej. Vaggio! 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 Vaggio!
chlapá. Sleduj balón. Thank you.
Pepino, Pepino do nohy, Pepino zalep to. Pepino to zalepí. Pepo dál běh, Pepo dál to. Pepo dál, že. Pepo dál, jak se ne. Eli, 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 hudce, rasta. Kuras. Thank you.
Thank you.
Krásně udělá, pak to takhle. Nemáme žádnou mezeru, nedáme si balon. Musíme hrát to takhle křípe. Hráček, jak jsi tady hráček. Přidený, Demi! Hey!
pojď! Ne, Páťo! Jdi do zádu. Bacha! Elik za tebou, bacha! Bude důrazně na toho kapitána. Pojď na něco, dělej, nepůjde tam. Děti, děti, jaký reagujte. Taká, jde to dovnitř. Thank you.
Pojď nahoru,
ještě. Posun, Aleš, Aleš domů, můžeš, Míšo.
Jak jsme ti řekli? Ne, to tomu! Docela těžký balón. Je to vaše liga mistrů, nebo ty fauly, nebo to je Yeah.
vás můžu se Thank you.
bude za plotem asi. No, já myslím, že jo. Hany, Hany, Hany. Ani uspokojení, vole!
po dalších 5 minutách zvyšuje na 3-1 Demeter.
odpovědě, Pildo, bož odpovědě. Soused se na balón. Pokryt balón, vůbec jít zátěž, pracovat nula. Thank you.
to přeber! Thank you.
pojď! Hej, pojďte jí rychle, pojďte! Máš... Že nemluvíte! Na hlavu, na hlavu. Dnešní střetnutí první A třídy Ústeckého kraje mezi FK Rumburg a FK No, mě pán říkal, že to mám natáčet do té doby, než neodejdou. 6-1 pro domácí FK Rumburg. Potom já budu v
kabinách, tak to potom jenom to... Pavel, se to bude znamenat, že se náš celek odpouká od posledního místa, protože přeskočí právě dnešního svého soupeře určitě. Jak se podepíše dnešní vysoká výhra na postavení tabulce, ukáží souběžně hrané utkání. Ještě připomínám, že ve středu 18.9. hraje náš celek úvodní utkání severočeského poháru, kde nastoupí v Děčíně proti domácímu junioru. Utkání tam začíná 17 hodin.